Čau lidi, jsme na cestě do Chorvatska na loď. Se máte na co těšit. A my teda taky. Tak kam jedem? Jedem si pro věci a jdem se na lodi. Na loď. Tak jsem ji přebral. Přeházíme věci. Přeparkujeme auto a dám si nějakou hamaňu. Si uvaříme. Mám hladíka a už se mi motají nohy. Tak jsem na tom byl chvíli. Jo, tak. Ty jo. Hele! No takový košíček, ne? Chtěla by to větší košíček. Tohle je malý košíček. A třička. Musím to taky chopit, babičko. Mám to alergie, jste tak šikovní. Nalejte tam vodu do tanku, to je prázdný. Tak budeme ententíky, vaš politiky, která je to naše. Tady máme Estelu. Jinak jsem na to moc nešlapejte. Si nedáte přes zubu, jo? Vždycky takhle. A já budu první, která na to šlápne. No ty krása. Tak takhle to tady vypadá. Ještě se tady musíme pořádně zabydlet. Je jedna kajutka. Je druhá kajutka. Máme záchůdek. No krása. Tady máme stoleček. No jo. A tady máme další kajutku. Tady budeme špinkat. Ty, tady je prostor. No. Čau lidi. Čau. Vítáme vás u našeho týdenního dobrodružství na jachtě. Zrovna se nacházíme v Biograd na moru. Učili jsme si loď, Bavárku, 36 a doufám, že to bude krásný. Máme 6. října a zatím je krásný počasí, nějakých 19-20 stupňů by mělo být. Ani nemoc foukat. Jenom z úterý na středu nějaká bouřka, tak se pojedeme někam schovat do přístavu. Tak nám držte palce, tak se nepotopíme někde. Tak čau. Čau. Vypluli jsme. Zvládli jsme druhý nejtěžší manévr. Odpíchnout se od mola. První nejtěžší je přistát na molu a moc toho nerozbít. Tak tady bude začátek rybaření. No asi jo, já. Sestavili jsme prut. Přiděláme háček. A kdyby se tady to jenom navázalo na ten No, vlasec to stačí. a ten trojitej, chytneme 3 na 1. Co? Plave tam ještě nějaká ta námlada. Jo, máš tam námladu v tom? Co se nám tady připravuje? Bude to tajemství šéf kuchaře. Ano, v plynové troubě. No uvidíme. Dělají se nám tam bramburky, budou určitě strašně dobrý. Bramburky, zeleninka a čevapy. Na poprvé jako na vaření by to stačilo. Ty jo, koukám, že jsi namlela sama maso. Ano. Nejdřív jsem teda chytla tu krávu. Chytla krávu. Chytla krávu tady na vodě. Ale ryby neberou, s krávama je to lepší. Krávy ti daleko neutočou. A nejsou tak rychlí. Ale mohli bychom si udělat ježka. Těch tady hrost. Vždyť na toho ježka se chytají ty ryby. No, Tak proč jsme ho tam nevzali? Já nevím, tak já ti tam vlezu. Ještě. Do vody, jo. No Když jsme jistě. vydali padl, jo. Jo, už je vyndaný. No. My už jsme všechno a mám připravený všechno na bezpečný odpluky, když tak, kdyby se změnilo počasí. Jo, takhle. No tak tam vlezu to, jenom s plavkama. Tam doplavu, ne? Žraloci tu nejsou. Nebo? No, ale nevím, jestli ty jsou žraloci. To je jediný, z čeho mám strach. Jelikož se tady v Chorvatsku otepluje moře, tak žralok tady za chvilku bude taky. Ale jsou tam ty hadi, ne? A had mě neukousne tady. Ne. No, to Kousne z zadku had. To já nevím teda. Jinak první den máme za sebou. Ujeli jsme nějakých 10 námořních mil na motor, protože to vůbec nefouká.
Tak aspoň nám není špatně, nikomu zatím. Zatím si to užíváme. Krásný teplíčko tady je. Ve vodě už jsme byli. Byli jsme ve vodě. Neutopili jsme se. A neutopili jsme se. A žádného ježka jsme nechytili. Ani rybu jsme nechytili. Tak dobré ráno všem. Přečkali jsme noc na kotvě. Co, pane kapitáne? Kapitáni. A kapitánovi je zle. Prvnímu. To je divný. Proč jsem teda kapitán, když mi je furt zle? Mně začalo být blbě už vlastně v kajutě. To je síla mysli, říkej. Musíš si to odmyslet. Odmysli si tu bolest, tak odmysli si zvracení. Přesně. Měli jsme jedny sousedy tady v zátoce. Naštěstí ty nebyly ani moc zluční a šli spát možná dřív ještě než my. Dneska je docela špatná předpověď počasí, tak vypadá, že se chvilku svezeme, dneska i fouká, takže pojedeme na plachty a jedeme do Vodice, do Así Mariny. Přečkat noc, protože si moc nevěřím, tak radši se jdem schovat. Má foukat nějakých 25 uzlů a 2metrový vlny, tak trochu se bojíme. Konečně dneska jedeme první den na plachty. Máme vytáhnutou hlavní plachtu a jde to zatím. Máme to 12 námořních mil přímou čarou do cíle. Ale jakož se musíme vyhnout nějakým ostrovu, tak možná 15-16. Takže nějaký 4 hodinky a třeba tam budeme. Tam si uděláme hamaňu. Tady je vidět, kde jsme kotvili včera tamhle v zátoce. Tam plivnu. Nemáme uklizeno. Plujeme a plujeme. Za 3 hodinky budeme v cíli dneska. Ve Vodici. Tam se schováme před bouřkou noční. Jak se ti to zatím líbí, Zlato? Zatím dobrý. To by tam nás to necákalo, jak v těch filmech, že jo? Že se tady bude valit voda. Právě. Přes příč. První den máme úspěšně skoro za sebou plachtění. On už je druhý den, ale první den teprve plachtíme. Proplujeme úžinou a pak kousek do Vodice a nějak zakotvit. To bude horší. Jo, to
je za vítr? Lepíč, Jugo, Nevana, My máme teda na Kulena, Mistral. Tak máme Mistral. A tak se podíváš. Mistral. Mistral. Tak co jste si dali? Zmrzlinu. Já mám Snickers. Z mrzku. A mám oříšek. Jo, vypadá to dost podobně. pořádku. Nějaká zubená ryba. Musíš mi to ale z druhé strany tak odpínat. Ona vyskočí, budete tady hodně po zemi. Já se bojím. No. Já s tebou chru tebe, ale tu rybu. Ne, hele, za to pojď, Potřebujeme jí praštit a vydat ten háček. dělej, držím, dělej, makej. Jako čím jí mám pračky? Tady. Ne mě, tu rybu. Tady za hlavou. Jo. Já nevím. A pořádně ne Jany ruku, Pojď. ale tu rybu. Dobrý, mám jí rád. A je to. No ale je pěkná, ne? Krásno. No a teda. To je makrela, to vypadá, řekla bych toto. Makrely jsou malý, ne? Ne, to vypadá na makrelu. Jo, ale já jsem teď si to tam hodila a ve vteřině jsem jí normálně chytla. Ale Na co jsi to chytila? Bylo ten chleba, ale to byla vteřina, tyjo. Kdyby někdo Tohle na chtěl, mě zvala, Jani, hernec. Hrnec. Poklici, Začni vařit. poklici. No, tak teďka jak to... To jsi šeli, vidíš to? A to nám vlastně teče furt do logi. Aha. Aha. Víš? A jak to tam je zastrčený v té díře, tak to pahe teče pod postel až dolů a tam to do špumpa čerpá pak ven. To nám vždycky naplní loka. No, výborně. Já s tím... To je hodně skvělé. Nebo co stačí nechat takhle. To problém je vyřešený. Už to teče ven. Akorát ztrácíme vodu teda. Já zkusím to, jestli to vypnu vodu, nebo čerpadlo a tohle zkusím upravit. Tady stačí tohle rozšroubovat asi nějak a znova narazit. Prostě zkrátíme kus hagice, aby to neteklo. Opravíme si loď. Opravíme si lok, aby jsme se nepotopili. Ty jsi takových ryb chytla. Ne, pán se smiloval, když viděl, co tady dělám a přines mi jídlo s 6 ryb. rybama. No, tak mám co dělat. Tak To máme jdeme- na 2 dny. Tak to jdeme Jídlo. zpracovat.
A co ty opraváři? A proč nenatáčíš s kým? Se světlem? Já opravář. Nic, vystrčil jsem to, jak to teče mimo loď. Tak máš nachytáno dneska. Tak to šlo rychle, no. Tak zítra pokračování. Teď jdu čistit. A kuchat. Nejdřív nám zasmradila celý barák houbama, teď nám zasmradí celou loď rybama. To je pravda. To je pravda, no. Ty houby byly cítit 3 dny. A ta loď bude taky ceky 3 dny. Tady je recepce. Tady se platí za noc. Tak jdeme do města. Jsme druhý den v Maríně kvůli počasí. A dneska vypadá, že je trochu lépe, takže dneska už někam vyrazíme. Koupíme si nějakou snídani a můžeme vyrazit. Tady máme pekárnu, tam si koupím kafe. Tady je strašně příjemná paní. Já nás něco nezajelo. Tyjo, to je jako špici. No jako vypadá dobře, to nemyslím. Jasně. Co provádíš? Já rozmotávám lana na dinu. Tohle necháme vlastně tak volný. No. A dál. A dál. Tady Pája půjde. Tady budeš tahat. Máme to namotaný takhle, že když to budeš držet, tak se to nevrací zpátky, jo. Počkej, kam mám tahat? K sobě, ale já že řeknu, jo. No. No, tak, A jako silou nebo ne? Asi jo. no to uvidíš, máš to tak jako to, že bys to měl udržet. Já to tady uvolním a vytáhneme ji. Tak mi řekni, až budu mít tak. Budeš tahat. Jo. No, dobrý. Máme ji vytaženou, genu a jedeme. Přidali jsme. A za chvilku budeme dělat pak rej, kdy budeme potřebovat otočit plachty a poplujeme tam. že vlastně tady si to připravíš na druhé straně, to stejný. Takhle to tady připravíš. No, příště budeš toho fotová ta plachtice. Tak. Kapitán skoro. Tak a budeš vlastně pak tahat. Tamhle se to povolí a přitáh vlastně, jak půjdeme přes úvrať. Jak se budeme otáčet. Dobře, tak já jsem pochopila jsem, že se mám přemístit. No, ale zatím dobrý. Silnější vítr. No. Jsme se nepřetol. Ježiši. Jedem. Jak to frčí? Kolik vozů? Netuším, to nefunguje. 0 to ukazuje. Mají to rozbitný. Hledá na telefonu. Víš se? Jo. Nevím, jestli dobře, ale teď už. Lehce, jenom maňko. Tak ne. Rovně. A trošku doleva. Ty máš zkoušet, jo? Ještě doleva. Dobrý a rovně. Zkuste tou druhou. No, asi to nepůjde ani zvednout, jo? Musí se to provlíknout takhle. Jo. Zvedneme celou bojku. Jsem se tam urazit. A ještě tu jednu vlastně dáme, že jo, zepřed z té druhé strany, Z že té jo? druhé strany, no. Tak, aby vlastně to loď byla tak. Já myslím, že vytáhnu řetěz.
Ono prdlajs. Možná, že Asi ti si není. chtěla tát kouli. Musela jsem dát tu koule, to je těžký. Končíme. Končíme. Dobrý, můžeme si zatleskat. Všichni jsme to zvládli, je to dobrý. Dobré je docela, že? Aha. Chcete rum někdo? Myslím, že jo. Co to máme za šmakuládu? Tady to se bude, slyš? Ty to moc bylo tamhle. Výborné připečené bramburky. Kdo nás nikdo nepřišel. Co, že krmíme zvířata, to je asi jedna hlava. Bramborem. No, Jsou to jenom 3? Prasknete. ale většinou, když je rackové, stejně třeba v Benátkách jedli u toho, u mekáče. Už dojedli bramburky, tak si dají hradskové hrachovku výbornou. Ona byla ale dobrá docela ta hrachovka, ale po 3 dnech už nemám chuť na ní. Nebo je zlé to po hradskovi z hrachovky. Já nevím. Tak přijde udělat. Doufám, že ne, aby mi tady nepraskl. Nafouknu bříško kurá. Vy je tady vykrmíte, hele, nás budou pak otravovat, ty rackové. Jak to jde? Hlavně nerozraž si hlavu o to báde plato. Akorát na druhou stranu. To vlastně takhle můžeš udělat směr, ne? No to nevím, možná jo. Takže tím jsem to zavázala. Už tam můžeš zůstat, když to... Jo, To nejhorší je ten první, než člověk ohřeje tu vodu, co tam nateče. Pak už to jde? Jedeme na Dingině pro 8 lidí a vešli jsme se tady 4. A už přistáváme. Tak se mějte krásně. Teď se potopíme a už se vrát zpátky nevrátíme. Jestli to máš dodělaný, nedodělaný. Tak kde jsme? Otok Kaprie. Asi. Určitě. Určitě, ty jsi koukala. Ano. No tak tady máme. Všechno ví? Všechno ví, všechno zná. Naštudovala. No a podívej. Ty máš taky karysí. A my jsme měli taky dlouhou. A ne takhle. Ale to vypadá, když to je zarostlý mechem, jak je to zelený. A už jsou nějaký spadlí. Už nikdo nepotřebuje. Koukej, takový krásný okenice. Modrý, modráskově. Kdo spadne do vody? Cože? Kdo spadne do vody? Všechno je v pořádku, jen jsme trochu mokrý. Jo. Šikovná. Jak utáhnout? No, No to jak to je? dobrý. Kam jdete? Vy odjíždíte, já stojím. Ej, držátko. Tak. No ještě. Čurá. No zase tak těžký to není.
se někam věší. No. Takže šéf kuchař kuchtí své čerstvě vylovené ryby. Budou výborný, trochu se nám to Krásný dvě, přichytlo, ale jinak je to moc hezký. krásný dvě pražmičky. Další dvě jsou v troubě. Další dvě v troubě. Pak tady ještě máme 3 makrely, ne? Možná. 3 makrely tam asi budou, no. No tak jako vaření na plynu a ještě ke všemu, když se to tady takhle kinklá, není to úplně 100%, ale rybičky jsou chuděry potrhané, ale bude to dobrý. Kuchař si zase stěžuje, když se to moc kinklá. Ano, kinklá se to tady. Tak boustce tvůj mobil hajn. Ten se taky kinklá pak. Tak, máme úspěšně další den za sebou. Jo. Počkej, jsme se nepotopili, je to dobrý. Dneska budeme mít co? Rybičku na jaký způsob? Rybičku na pánvičce. A co ty 2 rybičky v troubě? To jsou rybičky v troubičce, takže si můžeš vybrat rybička na pánvičce nebo rybička v troubičce. Jaká je lepší? Co je doporučení šéf kuchaře? Já bych zkusila kousek od tý a kousek od tý a můžeš to porovnat. Jo, jaká bude mít spálená, to bude lepší. Spálená nebude žádná dneska. Dneska nám trošku fouká. Nějakých 25 uzlů, nárazek 35. Tak jdem jenom na zreferovanou hlavní plachtu. To nám stačí. Dneska bude zle. Kapitánovi. Doufám, že to nebudu já. Hlavně se drž, tak nespadneš. A chceš zkusit ten paddleboard? Naháknout. Za chvilku. Ty jsme tě nenašli. Tak já bych měla tu vestu, ne? No. By si mě našel. Trošku nám fouká. Tady do kormidlové. To je, tak. Kolik mají ty vole? Metr mají, ne? A víc, když to vidí, vole. Jak se to zvedá jako před náma. Má víc než metr. Krásný krámek. Tam si musíme jít taky podívat ještě. Marina Draghi. Zatím největší marina, kde jsme kdy byli.
3 kilometry, takhle, to máme. 3, 6, 9, no, 10, 11. 11 kilometrů 11. možná. 11 kilometrů. Tady kotvíme, tady hned. A teď jsme A teď jsme jeli tady. na parkovišti. No, ono podle mě jsme šli tudy, a sem. Takže jsme teď jeli tady hned. A teď můžeš lovit rybičku. A zítra jedeme sem zpátky do Biogradu. A můžeme si projít ještě odpoledne A města. první den jsme byli tady u toho Murveniaku. Jo, tady hned jak je 8, tady jsme měli hozenou kotvu. A pak jsme vlastně jeli dolů. To tady není vidět. To tady není. Tak si tady dáme veliký okruh. Možná tak 500 metrů. A co tam uvidíme? Posilovnu, stůl, rybičku a paní učitelku u tabule. Posilovna. Vransko jezero. A tamhle chytají rybičky. Jo, tak já. Žečku, vidíte, žrušky. Ty jenom slyšíš, jak cvakají těma tlamama. Jak se ti dneska líbí? Je krásný počasí. Akorát na lžení a nic nedělání. Odplujeme tady kousek na moře a můžeme se tam vyvalit chvíli. Mě natáčej, tady odjezd z krásný mariny. Je sympatický a je to ryba. Vypadá jak spí. Dneska máme klidné. I babička vylezla na palubu. Já jsem to šprejcu. Ale tohle je proti tomu včera. No právě. To bys tam ani nelezla. Poslední den? Poslední den na vodě, no. A nefouká nám nějaký 4 uzly. Proti včerejších od 20 do 35, to je prdlajs. Jak to jde? Zatím dobrý, zatím nejedeš, takže... Ano, to jak neudržel. Jsem hodila placku. To jsem čekal, proto jsem natáčel. To jsem doufal. Jako, to jsem maká ve stoji. Ale my nemusíme Agíka věta spadnu. Už to jede. No tak to je jak má pro spod. To se poké.
Chceš vykoupat, viď? Udělej čák, ať je sranda. Pomalu. Pomalu. Bože, bojím se. Jsi moc rychle točila. Ježiš, ne. Dobrý, Jo. jsem na auto utrálu snad. Seš tam Já ještě? nemůžu řídit, jsem zjistila. Ty bys mě přijela vlastní lodí. Jsem chtěla na druhou stranu, to byl blbý nápad. Už mám respekt, ty lidi, už nechci. To není jak autem. Jedním směrem je to lepší. Ach, paní to úspěšně zvládla. Nevyklopila mě, skoro jsme se srazili, ale přejetej jsem nakonec nebyl vlastní jachtou. Týden už máme skoro za sebou, tak se budeme z Mariny Dragé přesouváme k tomu, kam to jedeme, do Biograd na moru, na Marínu. Chceme přijet v nějakou rozumnou dobu, aby jsme tam před pumpou nemuseli dlouho čekat. Ideálně třeba kolem 3 tam dojet, dokud tam nebude nějaká moc velká fronta. Pane kapitáne, co budeme teď dělat? Jedeme k benzince, potřebujeme natankovat před vrácením lodě. Musíme ji vrátit s plnou nádrží. Ale já jdu pro ten. Tam už dole zvládám řek. Je to ono. Do Maríny, ne? Hodíš si to podloží. Přijď dopředu. A už jsme zpět v Maríně v Biogradu na moru. Ahoj, šmouvlo. No, povídá. Mňam. Máš hamáňu? Ty můžeš plout tudy. Tak máme tu poslední den, už se balíme a jedeme domů. Máme všechno snad zbalený. Babičky jsme se bohužel nezbavili. Tata přežila. to. Snad se nám to povede příště. Tak my máme všechno a uvidíme se zase příště. A ještě máme mírný problém s kaucí, protože nám ji strhli a ne zablokovali, tak snad nám ji vrátějí taky. To byl drahý výlet teda. A hurá na cestu domů. Čau.